prosím vás, můžu mít to víno? Můžete, určitě, určitě. Pane Smykal, sednete se na manželku vy, nebo ona na vás? Ne, já dnes ještě živný. Já nebo pažinu. Ale já nesmu. Já budu nějakou zvaši sám. Prosím vás, ještě mi nepřišel ten hasič. Není tady někdo, kdo by opravdu chtěl dělat to hasiče? Paní, vy jste byla zase, když jste byla mladší, tak jste byla hasička, ne? Ne. Ne? A já bych vám to dal, ten přístroj. Počkejte. On to chtěl dělat, paní, ne. Ale, ne? Vy to mladší. No, ne, paní učelko. Ale, ne, udržíte tohle, musíte to. Tak, opatrně. Tady, tady, počkejte. Dejte, počkejte si to mezi prsa, tak. Takže až já na vás kejvnu, tak já tak ne! Vy otrhnete pojistku a vy to tady... No, počkejte, on přijde asi na hasič. Já jsem trošku nervózní z toho. Tak. Ještě budeš hlásit? Ne! Jo, ještě zahlásím naposledy, protože už máme 4 minuty. Je tady trošku chládek, tak si myslím, že to nějak dáte, ne? Tak, vydrž. Já to zapnu. Je to zapnu. Je to zapnu, tak. Něco pro pana babínka ještě? No, je to. Hlášení místního rozhlasu. Hlášení místního rozhlasu. Dnes 16.30. Opakuji, dnes 16.30 se obýváku měšťanského pivovaru v Polné uskuteční 10. julibejní zasedání zastupitelstva obce. Jste všichni srdečně zváni. Občerstvení není zajištěno. Zítra v 8 hodin, to je 8 hodin, se před bufetem paní Benduly budou prodávat brambory a paní Bendula k ním bude dělat párek v rohlíku. Kilo za 15 korun, párek za 20. Pytle vlastní sebou. Opakují hlášení. Dneska zastupitelstvo, zítra brambory a párky. Konec hlášení. Takže paní učelka, vy jste víš tak jako do té zásoby. Druhý paní učelka, že vám to nepadlo. Vydala byste si něco k pití? Ne, děkuji. Kdybyste potřebovala klidně, prosím vás, vy to asi vyprostě. Netejte se na hraní pravdu. Čím se budete ptát, tím díl tady budete. Vy holky z úřadu by se netejte na nic, vy s nima pracujete. Vy je znáte. Skutečně, pane Motlova, nepořte se, já taky se myslím, já nic se netejte. Z Kozlova, vy máte jiné zbytost, vy pod nás nepatříte, vy se netejte vůbec na nic. Závodná taky, protože vás přijelo 10, to vás ještě. Už jenom ten hlasit, prosím vás, páté hlasit, já se sně. Ty nebude dala na ně plivat. Já vás budu házet do hlavu. Jo, už jsem vám vůbec odpítat hlavu. Cože? Jo, už jsem tady, já jsem se vás nevšiml, že jste si šoubla. Jsi právě říkal, kde jste si paní Sočálová, že jenom jste vyprávám, že ten bod tam jde 10 tisíc pro paní Sočálová vyhá. Je vám čas, jak byste potřeboval říct 20. Jo, prosím vás, kdo z vás ještě neplatil, až tady budete platit, odcházet, první už tady je to zadarmo. Kdo viděl jednu divadlo, dá za jednu, kdo viděl dvě divadla, dá za dvě, kdo viděl dvě, za nic, Michalovci, tam jsme domluveni, že jo? Pane babičku, pane babičku,
volna třeba 25 metrů čtverečních pěkných obklad. Co? Výborně, Renato, pamatujte si to, že on ten Jirka občas taky, že? Jirko, poslouchej, to nevím, si tím zastupitelstvá je o tobě. Jako na fotbale. Ještě jenom se ženu pak toho hasiče, už je tak ten hasič? Je tady hasič? Počkej, Jirko. Pojď už jednak, on hasiče, pojď ho přeji. Pojď ho přeji, sedi si tam, sedi si tam. Nezapomínejte, co nám postavil na hranicích katastru. Ten vepřín.
Když ho tam tuď táhne člověk, aby si dal roušku. A tohle je tam? No tak, to je příloha, prostě si budu číslo jedna, to je kartka v lese. Jo, už vím. To začínáš brzo, starosto. Tak se mohu vzít něco lepšího na sebe. Prosím, toto jsou značkové trenýrky. Ty stály víc než tvoje sako. Potom ještě značkový dres, bez toho by to nešlo. A potom sakona. Je pravda, že ta kšiltovka je trošku ochlozená. No ale mám jí od té doby, co jsem začal kopat do míče. A toto je co? No tak to je ta příloha k usnesení bodu číslo jedna. To je parcela lesa. A ten Pražák. Já bych mu to starosto přikladl. Vypadá, že je ve vatě. Má známosti. Fandí Bayernu, Slávii a víš komu ještě? Komu? A nám? Žádný Slavoj Houslice. To víš, že... No, to jsem psal? To nevím. Bertřík dneska zasedá, to ti řeknu. Dej mi pokoj. No to brzo začínáte. Ale já vám něco řeknu. Za mých mladých let se tolik nepilo. Se chlastalo, no. Vidím, že přišlo nějak podezřele moc lidí. Nemáš nějaký průser, starosto? Zase ti nepřišli dotace? Tak pozor, já si stojím za tím, že ten projekt revitalizace Královského chleva byl dobrý nápad. Jo, máš novou garáž za naše peníze. No, protože nepřišly ty dotace. Se ani nedivím na takový projekt. Ten chleb by se musel jinak zbourat. Žádná škoda. Je to historická památka. A teď je z ní co? Garáž. Tak měj se mnou. Já si myslím, že tihle lidé přišli na tohle zastupitelstvo kvůli tomu, že je zajímá naše obec. Nemám pravdu? Že se nestýdě! No, tak vidíš. A toto je co? Úplatek? No dovolte, to je občerstvení. Jen aby za našich mladých let jsme tolik občerstvení neměli. Jídla bylo málo. Když vám vymřeli mamuti, běž se rozběhat, mládenče. Starosto, dneska ten prasečák pěkně táhne. A dej mi pokoj. No teda, Jarmilko, to brzo začínáte. No, slečinka, učitelka je nám nějaká brzá. Já si pamatuju tvýho otce, když byl takhle malý. Starosto, chtěla bych pak s tebou něco probrat. Jo, já vím, ten vepřín. Ne, školní jídlo. No moc velký rozdíl v tom teda nevím. Nech si to na interpelace. Pane Dietrich, nebyl mi otvírák? Prosím. Nebyl mi otvírák? Když jsem se položil. Tady není. Ach jo, to se bude zdržovat. Se domluvám, kafičku bude později. Tam ještě nikdo nesedí. Pardon. Ten otvírat můžete od místa. Ještě pak bude kapička. To nemusí. To hodila paní sousedka Jarmilka. Takže se všichni? Nebo ještě někdo chybí? No, ještě chybí pan zastupitel Kovář. Lojza zas nejde honit šefty. Já bych mu to podnikání zakázal. Starosto, je to vůbec legální, aby zastupitel podnikal? Není to ten zájem ve středu? Myslíš střed zájmu? No, není. To by musel dostávat zakázky od obce a vydělávat na ní. No ale to on přece dělá. Co ty chodníky? Tu zámku, dlažbu dodával on. Ale přes stavební firmu svého bratra. To je pořád, tak se to má dělat. Ano. Ne, to by nešlo. Jo, to by šlo. A jak to zafinancujeme? V krabici od vína? Výborně. Jdeme z domu. Tak na sánu, budu se těšit. Dobrý večer, dámy a pánové. Vás tady ale je.
Sorry, zdržela jsem se s klientem. Mám s ním rozjedaný kšem za 30 mega. 30 čeho? Melon jablko. Tak jestli nebudu schnilé, tak si taky jeden vemu. To je ta parcela losa? Ne, to je flaška. Ano, to je ten bod číslo jedna. Pořád, sám jsem to poradil. Takže jste všichni? Já myslím, že můžeme zahájit toto již pořadí 10. zasedání zastupitelstva. Promiňte, starosto, nemáte nikdo náhradní myš? Skoč si k nám na půdu. No to mě nemůže stát. A nemusíte, už jsem ji našel. Fuj, dej tu potvoru pryč. Chytáte tu wifinu? Za válku to byla jedna wifina. Němci tu chytali, utekla jim do Ruska. Tak, já myslím, že budeme raději pokračovat. Zápis z minulého jednání měla prověřit slečna Hanka. Stalo se tak? Ano, zápis jsem četla a odpovídá prověřitě jednání. Teda až na to, že si nějak nepamatuju, že bychom schvalovali dotaci ve výši 10 000 pro místní fotbalový klub. Já taky ne. Aleš, to bylo naposledy jasný. Vždyť ti přispíváme na chod klubu. Ale to nemělo být pro kluky. To bylo pro rozhodčího. Ty svi... Pardon, ty potvory jsou čím dál dražší. To si vyřídíme později. Takže, na stole máte program dnešního zastupitelstva. Podklady jste dostali poštou. Souhlasíte s programem? Kdo je pro? 4. A kdo je proti? Nikdo. Zdržel se někdo? No, zastupitel Aloj Skovář se zdržel úplně. Lizo, ty dneska nebudeš hlasovat? Souhlasíš s programem? Jasně, zrovna jsem ti doposlal mailem. Lojzo, jestli s tím nepřestrneš, tak mi komputer rozmlá tím motykou. Jasné, starosto, já jsem slíbil hlavce, že jí stáhnu nějaký ty MP3. Tak to snad nemusíš dělat zrovna tady, ne? Správně, takové věci se mají dělat doma a pod mě. Pod peřinou. Prosím vás, pojďme dál. První bod dnešního zastupitelstva jsou interpelace zastupitelů. Hanko, ty jsi říkala něco o škole. O školní jedelně potřebujeme nový kotel. Kotel na děti. Teče nám kotel na polívku. No a kolik by to byla věc mohla stát? Tak 30 tisíc. 30 tisíc? Já mám kotel ještě po prabábě, já vám ho klidně dám. Prosím tě, to je čarodějnický kotel na dvoutiště. My mluvíme o nové, nerezujeme na elektřinu. Já myslím, že bychom rozpočtu mohli něco najít. Správně, když tak uber něco fotbalistům, ti nám si měli konduží. Jo, a když v neděli prohrám, tak za mnou nechoďte. Nefňukej, kdybyste dávali víc času na hřišti a méně v hospodě, ty výsledky by vypadaly úplně jinak. Víš, co ti řeknu, když to jsou pomluvy. Má ještě někdo z vás, kolegové, něco dalšího na srdci? No, když nikdo nic, tak já bych něco měl. Vzadu za městě je v příkopu auto. Asi půl roku je to vrak. Majitel ho nehodlá odstranit. Lidi si na to stěžou. A tak se tě ptám, starosto, co s tím budeš dělat, protože něco by se s tím dělat mělo. No, Aleši, pokud vím, je to tvoje auto. Nechal to tam, když se zvracel na Tří krále za silvestrovský zábav. To se nepatří, starosto, to se nepatří. Já se tě jako zastupitel ptám, co s tím budeš dělat? Prostě si to odvezeš do šrotu. Do šrotu se to odvést může, ale má na to město peníze. Chce město utrácet peníze daňových poplatníků za odvoz cizích vraků na vrakoviště. Dělá tohle správný hospodář? Tak co navrhuješ ty? Já nic, já tomu nerozumím. Já chci jenom znát tvoji odpověď. Domluvme se tak, že odpověď dostaneš písemně. Nebude to přímo ode mě, ale od policie ČR. Nebude to odpověď, ale předvolání. Spokojený? Já si má to... ještě někdo další? Nějaký dotaz nebo interpelaci? No. To není průván. Dobré odpoledne, vážení zastupitelé. Není to tak dlouho, co jste nám slibovali nové chodníky ve městě. 14 dní teď pršelo.
Bláta všude po kolena, Franta Hůst ušel domů a zmáchal se až po pytlík. A tak se vás ptám. Je mi to, víš, že se to jen uplynulo, takže to jsme podle a my můžeme pokračovat. Já bych byl rád, protože v tomhle se má naše obecní kluby. V tomto roce se nám podařilo realizovat první 20 metrů nového chodníku. Teď je tam krásná zámková dlažba. No, českým domem. Někde se začít muselo, příští rok se bude pokračovat před starostvým domem. A někde na druhé straně obce. Někde se pokračovat musí. Nechte toho, na chodnících se dělá, to je prostě fajn. Takže my své sliby plníme. A teď přejdeme k prvnímu bodu řádného jednání. Tím je schválení prodeje části obecního pozemku 123/15. To je ta parcela u lesa. Ostatně kupec je náměstek současného ministra průmyslu. Takže si myslím, že by na tom naše obec mohla jenom dělat. Je tady osobně a můžeme si jeho nabídku poslednout všichni. Libuško, můžeš u něj skočit? Sedí na dvoře? No tak pro něj skoč, ne? Sedí na borech. Sedí na borech? Aha. V tom případě navrhuji stáhnout tento bod z jednání a dělat? Jakože nic. Bod číslo 2 řádné schůze se týká vyhlášky o provozování výherních automatů na území katastru obce. Myslím si, starosto, že touto vyhlášku děláme obrovskou chybu. Prakticky se jedná o jeden automat tady v hospodě. Ten může těžko někoho zrujnovat. Naopak si myslím, že mládeže podporuje zdravou soutěživost a už podle názvu výherní automat může klukům vylepšit rozpočet. Ještě počkej, Hanko, naše pokračky. Nesmíme taky zapomenout na peníze, které díky němu tečou do městské pokladny. Počkej, Lodi, naše pokračky. Dovolil jsem si pozvat na toto zastupitelstvo zástupce firmy, která tento typ automatu provozuje. Ještě počkej jedno. Tak ho přivedě, Aleši. Starosto, je to zástupce hazardní lobby. Ježišmarja. Všichni víme, že ty automaty se na tím šít, ale posledněme si ho. Pojď se mne. Tak já jsem tady, půjdeš tam. A všechno jim to řekni, Franto. Otoč se ne, ať tě slyší dobře. Dobrý večer, vážení zastupitelé. Krásný dobrý večer i vám, obyvatelům. Dietrichu? Ano. Dietrichu? A když Dietrichu, když čekáš, můžeme se vládat. Prosím? Vládat. Dobře. A prosím tě, Hanu. Počkej, jaký? Velké jenoucení. Jejda námku. Nikdo se tady pomlal. No, asi už se nepočítal. Když ho by to odpouknul tím, no. Jejda, tak to tím pláštěm, ne? Moment. Tak si do toho lehni, ne? Ty jsi neskutečně obětavý člověk. Myslím si, že bysme... Pak ani nenášla. Jidrichu, mám takový pocit, že bys to měl umíst. Aby si někdo měl. U nás ještě? To nebo? Krásný dobrý den i vám, obyvatelům města. Dovolte, abych se představil. Jmenuji se František Nemitý a jsem tu z jednoduchého důvodu. Vy chcete zrušit všechny výherní automaty. A víte co? Já s vámi souhlasím. Franto. Dokonce vám navrhnu řešení, které vás nebude stát vůbec nic. A ještě na ně vyděláte. My si ten automat odvezeme a místo něj nainstalujeme takzvaný kvízomat. Jistě se ptáte, co to je. No, to je prakticky taková škola v krabici.
Pokládá hráčům různé otázky a oni se odpověďmi učí. Kvízomaty jsou hazard. Moment. Abychom si to ujasnili. Vy si tady ten blikač v hospodě odvezete a místo něj nám sem dáte ten váš kvízomat, který bude v hospodě vyučovat malé děti? No, prakticky ano, ale nemusíte jenom malé děti. Svoje znalosti může ověřit kdokoliv. I vy. No a teď jim řekněte, co se stane, když tu otázku uhodnou. No, hráč si může zahrát pár her a řekněme za odměnu vyhrát nějaké peníze. Kde se hážou peníze? Do kvízomatu se velice jednoduše vkládají bankovky. No, já nevím. To mi skoro připadá lepší ten automat, co tady máme teď. Nezanedbatelnou stránkou věci je také odvod poplatků do městské kasy. Kolik by to bylo? Za ten starý typ automatu je to 3000 korun. Z kvízomatu by obec dostávala až 5000 korun. Zas tak moc to ne... Na dvě penalty to stačí, Lojzo. Já jsem pro, děcka se něco naučí, druhá ještě na tom vyděláme. Prosím vás, můžu vidět nějaké otázky, které tam budou? Ale jistě, mám tu prospekt. Tak třeba tady. Jak se jmenoval první československý prezident zvolený v roce 1918? No vidíte, otázka je hrom. Já třeba vůbec nevím. Proto máme možnosti. Kolik? Dvě. Za A. Tomáš Garrigue Masaryk. Nebo za B. František Josef II. Za B. František Josef II. Jsem si jistý. Špatná odpověď. Byl to Masaryk. Správně. Já si ho pamatuju ještě, když byl takhle malý. To je geniální nápad. Můžeme klidně ze školy vyhánkat. To nemyslíte vážně, takové otázky? Máme tu i to těžší. Tady. Hlavní město České republiky. Za A. Praha. Za B. Vídeň. Tak a tady nevím. Já mám teda jasno. Já myslím, že máme jasno skoro všichni. Takže děkujeme panu Nemitému a myslím, že můžeme hlasovat. Počkej, starosto, já bych si dovolil ještě fotečku na památku. Ale samozřejmě. Postavte si mi třeba tady. A neklepte s těma rukama, bude to rozmazané. Ano, ano. Kdo je pro, abychom u nás v obci zakázali všechny druhy hazardů z automatů? Kdo je proti? Jeden. Takže konstatuji, že tento bod jsme schválili. Tohle byla velká blbost. Chudáci děcka. Dalším budem naprvé. Vytrychu. My jsme si něco objednávali. Děkuji. A káva se nevím. Zapomni, ne? Dietrichu, prosím tě, s rumem, jo? Mám tam med? Máte tam med? Dalším bodem na programu je úprava místní komunikace s pomalovacím brhem, takzvaným retardérem. Jedná se o přechod pro kotce před školkou. Já si teda myslím, že děláme obrovskou chybu tímto. Kam jinam by si chtěla ten retardér umístit? To je jedno. Povoláme si odborníka. Prosím, pane praporčí, pojďte se. Ne, můžu mluvit?
pomáhat. Chvilku, prosím. Samozřejmě. Tak bude tam to foto nebo ne? Ne, očekávám, tam by to nešlo, tam by to nešlo. Ano, prasata. Náš fajn. A takový silný zvyk samozřejmě přináší i své plody. Došlo zde ke 20 dopravním nehodám. Další slide. Další ještě. Lékaři pak ošetřovali na 7 lehkých zranění a 2 těžká. Hrozné zkrátka. Další slide. Škoda na majetku se pak vyšplhala na 700 tisíc korun českých. Což je pro vaši důvod cena... Ne, opět, ne cena, to je jiný. To je něco jiného. Velmi zápas u Slavie Praha a Baník Ostrava. Významnou, kde prvé přišel pan Skrotka, pardon, dořečte to. Zastupitelé jsou očividně opět šokováni. Ano, ano. Významnou, tady poprvé přišel pan Skrotka, s plánem vybudovat u vás ve městě retardér, tak jsem ho vyhodil. Byl celý umaštěný. Ten plán byl umaštěný. Ano, ten plán. Nicméně,
Poté, co jsme ho vytáhli z koše, jsem musel panu starostovi dát za pravdu. Výstavbu retardérů vás ve městě plně podporuji. Děkuji za pozornost, pokračujte prosím v jízdě. Děkuji panu praporčíkovi a ještě ho poprosím, jestli byste nemohl zůstat a zodpovědět případné dotazy. Odevírám tedy diskuzi. Já tedy nespochybňuji to vybudování toho vašeho remorkéru. Retardér to je. Retardéru. Jen se mi nezdá to místo. Kde jinde než u školky? Já myslím, že ideální místo je u hřbitova. Pane praporčíku. Se vším úctou tady k paní Jarmile, troufnu si říct, že u hřbitova to je už trošku zbytečné. To není policajt, to je raz. No, mě by hlavně zajímalo, kolik ta sranda bude stát. Levné to nebude. No počkej, ale se to nemůže, že je. Já jenom říkám, levné to nebude. Myslím, že tady zapomínáme na to podstatné. Jde přece o zdraví a životy našich dětí. Na tom by se šetřit nemělo. Tak hele, mámku, bezpečnost je věc rodiny. Přece není tak těžký naučit děcka, jak přecházet silnici. Já tu malému Haleškovi doma ukazuji názorně. Dojdu k přechodu. Zastavím se, podívám se doleva, doprava, zase doleva, zase doprava, nahoru, nebo jak to vlastně je. No a pak můžu v klidu přejít. Můj Alešek to už všechno ví a nepotřebuje k tomu žádný retardér. Tak hele, já mám taky malý něco a taky ho učím, jak se má přecházet silnice, když se mám jde doleva, doprava, za sebe, jestli ho někdo nesleduje, od nohy, jestli mu tam někdo nehází placky, a pak může v klidu přejít. Ale já výstavbu retardéru plně podporuji. A kdo ho asi tak bude stavět? Bude transparentní výběrové řízení a vyhraje ten nejlepší. Tak to se nikam nedostaneme. Má ještě někdo nějaký dotaz? Přistoupíme k hlasování. Takže kdo souhlasí s vybudováním předškolkou retardér, zvedne ruku teď. 4. Kdo je proti? 2. 4-2. Tento bod jsme schválili. Tak, prosím, můžete tady. Komu to tady zvoní telefon? Já jsem sotel měl kupit. Nežíkali jsem si jasně před zastupitelem, že se má děti na telefony. Ať se tu příště nesmáme. Má tady ještě z vás někdo zapnutý telefon? To je dobře, že nějaký. Tak, a máme tady poslední bod číslo 4. Tím je schválení prodeje. Volám se. Jiné papíry. A, tady to mám. Schválení textu na pamětní desku našeho rodáka a architekta Emila Boháča, který loni zemřel. Já teda jenom se chci zeptat, možná blbě, ale co ten chlap udělal pro naše město, že mu tady budeme stavět pomník? Ano, Aleši, ptá se opravdu blbě. Já bych s dovolením, pane starosto, odpověděla. Emil Boháč je významný architekt světového formátu. V Brně postavil například slavný dům, připomínající Jana Husa na Hranici. Ten bohužel schořel. V Praze pak navrhl tunel Pavel a v Bruselu zrekonstruoval náměstí do tvaru hyperboloidu. Náměstí ve tvaru hemeroidu je sice pěkná věc, ale já se ptám, co udělal pro nás, pro naše město. Minulý rok uspořádali v Praze výstavu jeho návrhu, která měla obrovský ohlas. Jo, když měli u nás výstavu děcka z družiny, tak se ani nepřijel podívat. Prosím tě, Aleši,
Vždyť ty argumentuješ opravdu jako dítě z družiny. Počkej, starosto, ono na tom něco bude. Kdo tady o něm něco ví? Já vám něco řeknu. Já jsem ve sdružení zahrádkářů. Loni v kolonii jsme si postavili altánek. Asi jste ho viděli. Je celý nakřiv. Já chci jen říct, že ne všichni architekti jsou dobří. Ale ten altánek vám stavěli vám místní obilci. Já nevím, já si jen myslím, že taková pamětní deska je hrozně důležitá věc a že bychom si měli dobře promyslet, kdo si ji zaslouží. Být tebou, prověřit ty stavby, kde se nejsou nakřivo. Já bych chtěla jenom říct, že ve škole svým dětem o Emilu Boháči vyprávím a ukazujeme jeho stavby na fotografii, takže minimálně naše děti ho znají. Teď mě napadlo, Luizo, můžeš nám ho ukázat? Není problém, zrovna jsem se ho vygooglil. Fuj. Kdo chce, může se jí podívat. Musím vidět všechno. Vidíte? To je ten tunel a tady je fotka toho náměstí. Já myslel, že hemeroidy jsou menší. Toto je slavná katedrála Notre Dame v Paříži. Počkej, to ty taky postavil? Ne, ale je před ní vyfocený. Tak víte co? Zeptejte se tady lidí, kdo o něm něco ví. Vidíte? Nikdo. Ale tady já měla se zase hlásit. To není průván. Není to průván. Tak prosím jednou, to nevíš? Jenom to, co se povídá. No oni ti Boháčovi nebyli zas tak bohatý. A otec ten bojoval ve válce. No vidíte, hrdina. Za Wehrmacht. A po druhý světový utekli do Kanady. A to byli Emilkovi, prosím pěkně, 3 roky. Tak vidíte, on od nás utekl a my mu za to budeme stavit. Obrovský pomník. Tak já bych jenom připomněl, že nejde o žádný obrovský pomník, ale o menší mramorovou destičku. Hned ji najdu. Jo, tady to mám. Vlasti zdar, ohni zmar. Koho má na ohni? Ne, tohle ne. Tenhle nápis bude na klasický prapor. Na památníku bude tohle. V tomto domě se v roce 1942 narodil Emil Boháč, významný český architekt. To slovo nemusí nikoho pobouřit. Ne? To český bych tam nedávala. Jaký on je Čech, když od nás utekl? Dobře, tak to český škrtneme. Ještě něco? Ten rok narození není úplně jistý. On sám udává rok 1943. Ovšem v místní matrice je to 1941. Když tam dáme 1942, tak to bude špatně určitě. Výborně. Takže rok taky škrtáme. Další připomínky? V podkladech píšou, že křestní jméno Emil on nepoužíval. Nechával jsem říkat EM. No jo, ale EM tam dávat nebudeme. To by nikdo nepochopil. Necháme tam jenom příjmení. Co nám so do... Jo. V tomto domě se narodil Boháč. Přátelé, já vám řeknu jednu věc. Jestli tohle bude viset na nějakém našem domě, já se stěhuju. Nehodlám dělat starostu v Kozorkově. To tu pamětní desku můžeme zrovnat už celou. Vyloučeno. Deska je koupená a nebyla to na nejlepší. Kamení čeká jenom na text. Starosto, já mám nápad. Pán, s námi jasný dědeček. Jak jsme právě zjistili, tak pana architekta Boháče tady u nás nikdo nezná. Přitom pamětní deska by se měla věnovat známým lidem. Lidem, které zná celé naše město. Lidem, kteří naše město zviditelnili. Lidem, kteří této činnosti věnují veškerý volný čas. Víte, kdo to je? No jsou to přece naši fotbalisti, ne? Že se nestydíš, ty burané. Klid, pane Vatr. No tady mi zase říkáš pane Vatr a v hospodě ty vole, viď? Ty vole, to je jiná situace. Musíme taky zapomenout, že jsme loni skončili pátí v divizi D a málem jsme porazili Spartu v Molkapu. Byla u nás reportáž v televizi. No a co chceš, aby na té desce bylo napsáno?
našim fotbalistům, kteří skončili pátí v divizi D a málem porazili Spartu v MOL Cupu. Že se nestydíte, to je Dietrich, ty mají jenom stříhačku. Ano. Dietrichu. Dámy a pánové, vypadá to, že se dnešní jednání povleče. A tak jestli dovolíte, musím si svou dietu a musím se najít. No co? Držím radši to dietu. Já jsem dobrá. Pane starosto, já pořád nerozumím tomu, proč bychom mohli tu desku věnovat panu architektovi. Můžeme s tobou udělat velkou slávu. No, ano. Já bych mohl pozvat i hejtmana. Ten taky už jí krabičkou dět. Tak já vám něco řeknu. Podle mě je ten váš architekt magor. Viděli jste, co stavil za ptákoviny? Je to blbec. Mírni se, chlapče. O mrtvých jen dobře. V tom případě je dobře, že zemřel. No a co vy ostatní? Jak by se vám líbila taková sláva? Ono za měsíce před volbama, já to nezapomínám. A kdy nebude před volbama? Tady je před volbama furt. A on ten hejtman by nám na to jako něco přihodil? To je možné, pokud to pojmeme jako kulturní akci, můžeme požádat tomu dotaci. Jaké dotace? Na kapelu a bečku s pivem ještě máme. Úplní chudáci nejsme. To teda jsme, promiňte, musím zapít. Víte, jak jsme na tom s rozpočtem na příští rok? Jestli chceme dostavit veřejné hodinky před mojí firmou, musíme počítat každou korunu. Já nevím, mně se to nelíbí. Vy se tamhle vyfotíte s hejtmanem, ale peníze potom prochlastáte. Dobře, no tak co navrhuješ ty? Já bych měla takový nápad. Pán Bůh s námi a zlý pryč. Zeptejte se tady lidí, co by chtěli. Je jich tady dost. Zeptat se lidí, co by chtěli? Zajímavá myšlenka. Zeptat se lidí? To dopadne katastroficky. Ale to je velice dobrý nápad. Je tady na to dost lidí, zkusme to. No Lojzo, co na to říká, že je to dobrý nápad? To nedobrý nápad. Nehledejte v tom problémy. Zeptáme lidi, co by na té desce chtěli. Nedělej to. To nedopadne dobře. Milé děti. Tedy vážení přátelé, obyvatelé našeho krásného města. Velmi si vážíme toho, že jste se dnes v tak hojném počtu dorazili. Mluv za sebe, Janko. Je vidět, že vás život v našem městě zajímá. Proto bych se na vás chtěla obrátit jednou anketní otázku. Máme tady totiž desku. Zatím je prázdná. Je tady několik návrhů, co by na ní mělo být. Já vám je řeknu, aby se budete hlásit. A který návrh vyhraje, ten tam bude. Pozor, toto referendum je nezávazné. Dobrá, tak k tomu výsledku budeme přihlížet při dalším rozhodování. Takže návrhy jsou následující. Buď desku věnujeme našemu rodákovi, architektu Boháčovi, a to prosím v původním znění, nebo našim fotbalistům, kteří skončili pátý v divizi D a málem porazili Spartu MOL Cupu. A byla u nás reportáž v televizi. A nebo našim hasičům, kteří si pořídili novou stříkačku. Budeme hlasovat pro první návrh. Hlasování, tedy říkám od jak živa já, hlavně přepolo. Aby ses nepostavil moc dopředu, mohl bys mě spavnout. Takže, vážení občané, první hlasování se bude týkat návrhu věnovat pamětní desku v původním znění našemu architektovi Emilu Boháčovi. Takže, kdo je pro? Budu šlo požít. No, asi tak mluví přesně. 20.02. To už je 8. Asi dál. Další návrh se týká našich fotbalistů.
kteří skončili pátí v divizi D a málem porazili Spartu v Molkapu. A byla u nás reportáž v televizi. Teď jdu příště nevyrušu, jo? Takže, kdo je pro? Vždyť to bylo určitě, bylo 18 minimálně. Tak teda 18. A poslední návrh se týká našich hasičů, kteří si pořídili novou stříkačku. Takže to je pro tento návrh. 22. Takže výsledky hlasování. Bohač 20, podborec 18 a hasiči taky 20. Co to je? Tak jsme si tady zahlubli. A teď vážně. Musíme se řídit hlasování. Nesmysl. I tady starosta říkal, že průzkum bude nevázaný. Nezávazný říkal. Nevázaný může být sex. To říkali v televizi na šlágu. Na druhou stranu, zas tak jednoznačně to taky není. My musíme přijít s nějakým dalším návrhem. S nějakým kompromisem. Co takhle něco obecnějšího? Co kdybychom tu desku věnovali tomu? Františku Josefovi druhému na věčnou památku. Ale to přece s naší obcí nijak nesouvisí. A jo, vždyť on bydlel ve Vídni. Na zvyknutí starostou ty zákony mu převolí generáty. Vidí tam to a pak to nemají čím spláknout. Dejme tam aspoň nějaké ceduly. Jasně, ceduly. Pozor, neteče voda. O jedné ceduly věděl. Výborně, stačí nějaká papundeklová. Já to tam rovnou přitluču. Proč papundeklová, když máme mramorovou? Jo, myslíš. Aha. Zkusme jenom tak nevázaně zahlasovat. Kdo by byl pro? Já bylo. Na dámských neteče taky. A kdo je proti? Hanko, myslím na kotel, na retardér. Děkuji vám. Toto je historický okamžik.